Sponzor pořadu Gamesell, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na stránkách Gamesell a Facebooku. Čauky mňauky, ahoj lidi, já jsem Máša.cz a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme další kebab do ruky, tentokrát z hry Call of Duty Ghosts modu Stick and Stones a jak už u této série zvykujeme, je tu se mnou Hudík. Čauko. Dobře Hudíku, zapínej to. Dobré. Tak a ještě než začneme pořádně hrát, tak bych se vás chtěl zeptat, na jaké hry byste chtěli vidět další díly kebabu do ruky. Určitě mi to napište do komentářů. Ne, že by nebylo co točit, ale prostě... Chtěl bych vědět, co byste rádi prostě viděli, takže určitě napište do komentářů pod tohle video. Dobře, jdeme na věc. My se potom toho zariadíme. Ale máme pro vás jedno prekvapení, které se bude Máša.cz o jedné nové sérii, která bude natočena na tomto kanále. Dvíšník 96, aka Máša.cz, no povedz. No to si necháme pro další video, čo, okej. Okay. Čo to hrajeme? Aha, Gungame. Gungame na úplně nejhorší mapě, co znám asi, ale ne, není nejhorší, ale já tuhle mapu fakt nemám rád. Dobrý, jdeme na věc. Jinak já jsem Call of Duty Ghost. Nehrál už asi, já nevím, 2-3 týdny, takže vůbec nedávám, ale budu se... Já to mám aim assist. To co je? Oh, někoho jsem dal. No ale ne, zavol jsme na té sérii nové těch model. Ne, já to řeknu někdy až v dalším videu, chápeš, ne? Ale ne, no. Ale no, však... Já zomírám! Jaj bože. A já s... teraz už viete ako Call of Duty Ghosts je veľmi dobrá hra, rozhodol som sa, viete ako, je tam kapitán Price skin, takže, hej to je máš! Je to tam. Ja je tomu tam nechápu, Price... počkej to je automati, ne není. Áno je, niečo také. No ale střílí to jak blbá zbraň prosím. Jenom ono to prostě vůbec nezabí. Ja mám ne... nejaký machine gun. To neva... Chápeš no. Kámo, ja som sa nedostal ešte ani přes první zbraň, ale, ale to... Ale dostaneš. Aha, vlastně ne, ty si aha, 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 ono to, já do ní, Ja, ináš hráči tu kempia v rohoch, pozor, někde no mají v lesu schovaný v těch krikoch, tak se mají pozor. Kámo, ale... Prost... Ahoj. Jasně. Já už 7-1, lebo větě, je dobrý, hen, další hráč. A já 0-5, hezký. Learn to play faggot. A on z boku? Já tomu nechám dále zbra... Další down, raketomet! To jak vyzerá to? Original spawny teď to byly. Máš kde si? A to si ty! Pojď sem! Pojď chytit! Chytaj! On to... Počkej. Kde si? Já jsem tady. On to prežil! Niga! Jak se... Já dávám Bčko! Já že jsem v Black Ops 2! Snaha byla. Ano? Ne, nezabij mě! To jsem já. Je, já to tě si, nevidím. To si mě hitoval ty, že? Tady to, ne, nevím. To jsem nebyl já. Tak to je jed... Ne, kde jsi? Jsem za tebou. To si ty, že? Chápu, že já mám jedna kus sedmi, to co je? To jsem dlouho neměl. A to iba... To si byl ty? Ježiš bože, to je tak... Já tohle mapu tak nemám rád, bože. A to je celkom dobrá. Vůbec právě. Také to mi jde tu náhodno, kámo, si mi dáš ani kill, to se nedá prostě, to nejde. To dáváš hitmarky. Jo, jsem povýšen, parádička, potom jsem vždycky toužil. To co bylo... Nice, ano, bitch. Mám skoupu. Ježíši Kriste. Ty taká je pekná v této grafike. Ty krávo. Víte, abyste rozuměli, Hudík si nastavil... Dlouho to nehrál a prostě říkal, že se mu to seká a tak dále a tak dále. Najednou mu hacker One poradil, ať si nastaví na grafiku nebo co prostě a Hudíka... To najednou baví, shit. Najlepší hra. Kriskoupe! Nope, learn to play faggot! To nechápu, já jsem do tebe střílel... Tak kriskoupová tu jde, nevěř to prostě. Jau. No aimy. Ano, no aimy, to bol aim, tak si pozri kill kam. No dobrý, já jsem si jen tak typl. Ne. On má knife? Ne, že ne. Henry Badger. Nejlepší zbraň prostě, mám ji rád. Mám shotgun, to je KSGčka? To vyzerá jako KSGčko. Hen to čo bolo, já jsem kapitán Price! Ano, aj tu nahu mám nastaveného Máša, jaký no, jsem čas. No, tak jasné. Já on mi nosí tě... dobrou karmu. Prosím. On mi nosí dobrou karmu. Přesně. Kde si, já chci shotgunovat, já tím, jdem tě trošku, ty za mnou někde určitě, nevím. Ne, já tu běhám. Hen, camper, faggot. Tohle to je strašný, ale. To je úplně dobrá hra, čo máš to za problém? Kámo, za... já bych, ne, aha, já bych nemohl hrát, jakože tady jsou zbra... jo, jasné.
nemůže mě celou dobu zabít, ale jakmile se otočím, tak mě zabijí. Ta shotguna je strašná. Ale už to mě kolo... Hej, to je! To si bol ty, že? A nevím, možná. Ano, bol si to ty. Tak to je pecička, no. Až zabil si ma už, pozor. Ty jedeš. Jedu, no, 10 ku 12. Drak, neúplný dub, prosím ťa. Ups, tak tu máš. Jedna... Oj. Jak tam koukal. Máša, uj! Zastav sa! Práca. Tu je nejaký iný hráč. To nejde. Noob jeden. Noob. Nauč sa to. Kamu, ja som ti dal ale snad jeden hit a ty si chcípnul, nebo ja neviem, co to teď bylo. Ja som bol nahitovaný od toho pred tebou. No, hen, noob. To čo bolo za kempera. Hej, to si bol ty? No jasne, ja som tam bežel. Teď neviem, co to je, to je asi brokovnice. Ja mám, kamo, keď uvidíš tu M14, čo tu je, tak to je strašné, to sa nedá s tým hrať. Fakt, to nejde. Oh. Takým vieritko na to dajú, že hraj. Ježiši Kriste, ježiš, ja budu nové mi, co to dá. O, oh, konečne. Tohle co je nejaká sniperka, rychlopalná. Ne, tak jo, ahoj. Já asi jo. Tak jsem zkoušel nejen tak střílet. Jasné. Já tě na quick call. Jo, ty jsi vyhrál? Ne, já jsem druhý. Tak to je škoda celkem. Ale škoda, no on byl rychlejší než já. Dáme ještě jednu hru. Dobře, dáme ještě jednu hru. Hen, vidíš ho? Vidíš, on ani nevystřelil. Hax, hen. Z kilometru se na ňu chuděrka, pozri, jak to, viděl si, jak to lámalo tu o ten šutež, že to bylo. 16 ku 14, tak lidi to len soberte jako menší rozcvičku a teď už to snad dám. A já to zatím střihnu a my se vám přihlásíme, až se nám načte mapa. Tak jo lidi, jsme zpět, hrajeme opět mod gangem na mapce Strike Zone a jdeme na to. Čauko. Vy vidíte, proti mně jsou zatím 3 lidi, včetně hudíka, takže to bude zajímavý. Máme nějakou pěknou pištolku, jinak. Ještě, jo přesně, ještě jeden by se mohl napojit. Ty kapitáne prasové ruky, jaké haluzné. Chlpatý čavo. Kam, ale je pravda, že já mám úplně na minimum zvuky, takže nic neslyším, takže chápeš. Já čiže, že mě to úplně nezajímá, hrajem prostě a jdeme. Hacker! Hex, hax, noob, kartofl. Ale už jsem ho vypol, mám shotgun nějakou. Vidíš, jak to jde. Ne, jsou zadu. To si byl ty, že? Ne, to byl nějaký sám fiška. Ježíš, KSGčko, nebo... Je to KSGčko, nebo jak se... Je to KSGčko. Ne. Nice. Já jsem tě hitl. No právě, že vůbec, já tomu nechápem, to jsou nějak... Ne. Počúvaj, ten týpek kempil za mnou, naspavně. Aha. Ne. A soč, mám trickshot. Kámo, ježíš, to co je? To je jaká zbraň toto? Co to bylo, kámo, já jsem do něj dával, on prostě nechtěl umřít teď. Nevadí. Ale už to jde o něco líp, tedy... Originál spalný. Já mám nějaký chainsaw machine gun. Ježíši Kriste, co je to? No, ale chcípni už. Enter. X. Se to jmenuje, doufám. Ten se otočí, protože slyší kroky, neotočí se, dobře. Dobrý. Tady to je ACR-ko, nebo jak ono se to jmenuje, Remington, že jo? To čo bolo? R5 nebo... Ten typek má aimboty, alebo sa mi to zdá? Asi to sa ti fakt jenom zdá. Lebo ja iba otočím sa, jeden hit úplne, že ja keby to má stel 100 násobníkov a zrazu som mŕtvý. A neviem ani ako, no ale idem... Oh shit. Ten chainsaw, to je taká zbraň. Tady to mám rád, túhle zbraň. Sklumičem je OP, ale ja proste nic neslyším. Hitmark! Tak to ne, ale... Já jsem ho zabil, děkujem za kill. Okay, není problém. Kámo, ale to jsem nechápal, já jsem to střelil přímo pod nohy. Tomu týpku já on prostě nechtěl chcípnout. Fakt, že ne? Aha, já myslel, že tam půjde jeden. Nevadí. Sam Fisher mě zabíjí. A mě? Mě furt len on zabíjá. To je buzerant, no, on je na jednom místě. Nebo ne? Hej. Knife? Ano, je. Tak nic. Kamo, jak je vidno, tak já s tímhle nikoho nezabiju. Tady bude jeden, tak mu to hned narvu. Tu máš. Ty krv. Děláš si srandu, jakože vážně hitmarker. Jo, zabil jsem. Dobrý, nice. Já už myslím, že tě to... Dá se sem vyskočit? Já teda zabijem těba, já mám tu chujovinu. Kamo, to než s tím někoho zabiješ prostě. Tak saj, zješ celý. Přesně. Protože... To střelíš prostě pod nohy týpkovi a on prostě ne? Zabil jsem seba i jiného hráče a hodí... Dalo mi to... Ne! Dalo mi to! Mám skoupu nějakou. Fakt, to taky.
jsem se zkoušel, quickscope, nějak nevydalo, no. Kámo, já tu nemůžu nikoho... Oh, já jsem se zasek. Hej, kde jsi? Mě zabil nějaký jiný. Ano, já jsem ho zabil, toho týpka. Tak nice, aspoň že tak. Kámo, já jsem se blokl ve dveřích na chviličku. Za mnou je, že? No zase, byl jsem za zdí, ale jsem mrtvej prej, pozor. Však víš, já mám také prýpo... Hej, čau! Hej, no, to čo ješ, jak jsem ho hitoval, proč jsi do něho? Lager. Learn to play. On tam kempí, no tak to je hezký. Že oni prostě musí kempit i... Na tohle módu, aby vyhráli, aha. Okej. Okay. Já jsem jednou typka kempí na autě, viděl jsem si za ním alfa, čo jsem už odganal. To čo je za zbraně, on co to... Dobre. Blivecast. Quickscope. Já mám nějaké škardé dvě pištolky úplně, trápné. A jsou nějaké... Ježíš, co to je za spawny, on se spawne za mnou přímo. Nebo ne, to je jedno. FAD máme. To je dobrá zbraně, tuhle zbraně mám rád. Aha, tebe to nezabije, jsi nesmrtelný prej. Čo, já jsem zomrel. No ale to je jedno, ale já jsem do tebe... Seriózně, on tady... To je tak těžké s tímto někoho zabít. Ježíš! A, to je davkovací! Tak to řeknu. To jsem nevěděl. Ano! Gun gameista! Dobře lidi, tak já si myslím, že by pro tohle videjko to mohlo být všecko. Pokud se vám líbilo, určitě olajkujte, okomentujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže se mějte a zatím čau. Autoknife. Pozdrav. Čauko.